Silvestr 2020. Už se to blíží. Už se pečou rybičky, filety. Jaké krásné, zlaté. Teď bys to měl převratit, ne? Řízečky. Jedem. Kare a holubky. To vypadá. Mňám. Kare o salatos. No. Kade, tady si dáme australskou. Austrálie. Mar? Máme kade pezi, joj bože. Kade jim. Fajné. Fajné rybičky. Ty prostě mi možná.